Vikingská doba byla obdobím radikální transformace. Nemluvíme o obyčejných rabovačích. Tato epická sága kombinuje brutální nájezdy, odvážné námořní průzkumy, globální obchod a hlubokou severskou mytologii, která nově definovala Evropu. Abychom pochopili, jak tito lidé utvářeli svět, musíme prozkoumat jejich kořeny, bitvy, cesty a bohy. Dejte like, odběr a sdílejte. Začněme. Vznik vikingské doby nelze připsat jediné události, ale souhře socioekonomických, demografických a technologických faktorů. Před slavným útokem na Lindisfarne v roce 793 po Kristu žili skandinávské národy, Norové, Dánové a Švédové v kmenových společnostech a vznikajících královstvích, často zapletených do vnitřních konfliktů. Byli to farmáři, rybáři, řemeslníci a zkušení námořníci. Prvotní hnací silou vikingské expanze byla do značné míry relativní přelidnění skandinávské zemědělské půdy a honba za bohatstvím a prestiží, zejména u mladých šlechticů, kteří si přáli prosadit se mimo přísnou hierarchii své domácnosti. Klíčovým faktorem, který to umožnil, byla námořní technologie. Vikingská loď neboli drakar a knar, obchodní loď, jsou svědectvím o mistrovství ve stavbě lodí, které v té době v severní Evropě nemělo obdoby. Vikingské lodě byly nejen rychlé a stabilní na otevřeném moři, ale jejich malý ponor jim umožňoval plout hluboko proti proudu řeky a pronikat do nitra nepřátelských území. Tato kombinace rychlosti, schopnosti překvapivého útoku a mobility na řece znemožnila západoevropskou pobřežní obranu proti počátečním útokům. V kontinentální Evropě a na britských ostrovech byla království roztříštěná nebo relativně slabá a nabízela bohaté a špatně bráněné cíle, jako například kláštery. Tato centra uctívání nejenže uchovávala poklady ze zlata, stříbra a rukopisů, ale byla také centry poznání, jejichž zničení nebo vyplenění představovalo symbolickou i materiální ránu. Bohatství a zboží získané na těchto raných plavbách fungovaly jako pozitivní zpětná vazba. Úspěch financoval větší expedice, přitahoval více mužů a zvyšoval status úspěšných vikingských vůdců. Nejtrvalejším obrazem vikingů je obraz válečníka se sekerou. Pověst ukutá v ohni jejich nájezdů. Od náletu na Lindisfarne se útoky zintenzivnily co do frekvence i rozsahu a vyvinuly se od jednoduchých pirátských činů až po organizované vojenské kampaně s politickými a územními cíli. Dánové se zaměřovali převážně na Anglii a Francii. V Anglii znamenala velká pohanská armáda, která dorazila v roce 865 po Kristu. Zásadní změnu paradigmatu. Už nešlo o pouhé drancování, ale o dobývání. Pod vedením vůdců jako Ivar Bezkostný a Halfdan Vikingové rozbili anglosaskou heptarchii a dobili Northumbrii, východní Anglii a velkou část Mercie. Pouze království Wessex pod vedením Alfreda Velikého úspěšně odolalo. Vedmorská smlouva z roku 878 po Kristu formalizovala rozdělení Anglie a ustanovila Danelau, rozsáhlý region pod dánskou právní a politickou kontrolou. Tato osada nebyla jen vojenská. Šlo o integraci vikingských osadníků, kteří si s sebou přinesli své zákony, zvyky a jazyk a zanechali nesmazatelnou stopu v anglické kultuře. Na kontinentu se dánští a norští vikingové plavili po řekách, jako byla Seina, Loira a Garona, a obléhali velká města, včetně slavného obléhání Paříže v letech 885 až 886 po Kristu. Řešení vikingské hrozby ve Francii přišlo v roce 911 po Kristu, kdy král Karel III. Udělil vikingskému vůdci Rollovi část území, které se později stalo Normandií, zemí severanů. Rollo a jeho potomci Normané se rychle asimilovali, přijali křesťanství a francouzštinu, ale zachovali si vikingskou vojenskou odvahu a organizační schopnosti. Je ironií, že o století a půl později v roce 1066 tito potomci vikingů dobili Anglii, čímž ukončili anglosaskou éru. Norové se zase vydali na západ, kolonizovali Shetlandské ostrovy, Orkneyské ostrovy, Hebridy a ostrov Man a založili základny, které sloužily zemědělství, obchodu a pirátství. Založili přímořská království s osadami jako Dublin, který se stal důležitým centrem vikingské moci a obchodu v Irsku. Švédové, respektive Varjagové, dívali se na východ. Plavbou po řekách východní Evropy, jako byl Dněpr a Volha, vybudovali obchodní cesty,
které spojovaly Baltské moře s Byzantskou říší a muslimskými chalífáty. Založili opevněné obchodní stanice, které se nakonec staly prvními slovanskými politickými celky, jako například Kyjev a Novgorod. Nestorova kronika líčí pozvání variákského vůdce Rurika, aby vládl Slovanům a položil tak základy Kyjevské Rusy, předchůdce ruského státu. Variágové také sloužili jako elitní žoldáci ve variákské gardě byzantských císařů v Konstantinopoli, impozantní síle známé svou loajalitou a dravostí. Vikingský válečník Viking nebyl jen predátorem, byl součástí hierarchické společnosti. Existovala postava berserker, válečníci, kteří údajně v boji upadali do zuřivého transu, a huskarl, statečný a věrný muž. Válčení byla sezónní činností, často prováděnou skupinami svobodných mužů, kteří se na letní sezónu spojili pod vedením náčelníka a v zimě se vraceli na své farmy. Disciplína a organizace těchto band spolu s jejich vynikající výzbrojí, včetně kovaných železných mečů, kroužkové zbroje a kulatých štítů, jim poskytly značnou taktickou výhodu v počátečních střetech. Kromě násilí byli Vikingové výjimečnými objeviteli a obchodníky. Obchod byl životní silou jeho expedic. Potřeba luxusního zboží, islámské stříbro, byzantské hedvábí, koření a strategických zdrojů, otroci, kožešiny, dřevo, poháněla rozvoj obchodních cest napříč severní polokoulí. Klíčová osídlení jako Hedeby v Dánsku, Birka ve Švédsku a Kaupang v Norsku vzkvétala jako uzly obchodní sítě, která se táhla od Grónska až po Bagdád. Vikingové fungovali jako prostředníci a přepravovali zboží z dalekého severu a východu jantar, kožešiny z kuny, slonovinu z mrožů, otroky, výměnou za stříbro, mince, jemné látky a zbraně. Islámské stříbro, získané východními cestami, bylo hlavní formou bohatství a měny po většinu vikingské éry. Výskyt pokladů arabských mincí ve Skandinávii je tichým svědectvím o obrovském rozsahu jejich obchodních kontaktů. Vikingské průzkumy dosáhly svého vrcholu v severním Atlantiku. Norové, hnáni přelidněním, vnitropolitickými boji a hledáním nových pastvin se odvážili postupovat stále dále na západ. Island byl prvním velkým objevem a kolonizací. Od roku 870 po Kristu se na Islandu usazovali osadníci, často prchající před rostoucí autoritou králů, jako byl Harald Krásnovlasý. Tam vytvořili Althing, nejstarší parlament na světě, zákonodárné a soudní shromáždění, které spravovalo islandské společenství se složitou a decentralizovanou právní strukturou, zaznamenané v Grágás, zákony šedé husy. Islandská sága, předávaná ústně a později zapsaná, je hlavním zdrojem poznání o životě, genealogiích a mentalitě Vikingů. Z Islandu průzkum pokračoval. Erik Rudý, vyhnaný z Islandu za vraždu, objevil a kolonizoval Grónsko kolem roku 985 po Kristu. Východní a západní osady Grónska byly vikingskými komunitami, které přetrvávaly téměř 500 let a udržovaly si křehkou rovnováhu mezi zemědělstvím, pastevectvím a lovem mrožů a zároveň obchodovali s Evropou s cennou slonovinou. Vrcholem objevování je bez pochyby objev a pokusy o kolonizaci Severní Ameriky. Podle ság Grónců a ságy o Erikovi Rudém se Leif Erikson, syn Erika Rudého, plavil na západ a objevil zemi, kterou nazval Vinland. Většina archeologů ji stotožňuje s Lance o Meadows na Newfoundlandu v Kanadě, nalezištěm obsahujícím nezaměnitelné pozůstatky severské osady. Ačkoliv osídlení ve Vinlandu netrvalo dlouho, pravděpodobně kvůli konfliktům s domorodými obyvateli, Skrellingar a vzdálenost od center moci, tato skutečnost upevňuje Vikingy jako první známé Evropany, kteří vstoupili na americký kontinent téměř 500 let před Krištofem Kolumbem. Vikingská éra se rozvíjela na křižovatce severského pohanství a křesťanství. Abychom pochopili vikingskou psychiku, zejména jejich nebojácnost ve válce, je nezbytné pochopit jejich mytologii a jejich pojetí osudu. Severské pohanství nebylo dogmatickým náboženstvím s jednotným posvátným písmem, ale souborem mýtů, rituálů a přesvědčení hluboce zakořeněných v přírodě a válčení. Severský vesmír byl rozdělen do 9 světů, které spojoval kosmický Jasan Yggdrasil. Světem lidí byl Midgard. Asgard byl domovem bohů Ásů a Vanaheim domovem bohů Vanirů. Hlavními bohy byli Odin, otec všeho, bůh války, moudrosti, poezie a magie.
Odin byl komplexní bůh, často spojovaný s extází bitvy a skrytým poznáním. Vládl z Valhaly, velké síně, kde valkýry shromažďovali padlé válečníky, Einherjar. Thor, bůh hromu, ochránce Midgardu a nejoblíbenější mezi obyčejnými lidmi. Jeho kladivo Mjolnir bylo symbolem síly a ochrany před obry. Jötnar, Freyja, bohyně lásky, plodnosti, války a magie. Seidr, Freyr, bůh plodnosti, deště a slunečního světla. Ústředním bodem vikingského života byl koncept osudu, Lísa nebo Urdr a Hamingia, boj. Život každého jednotlivce byl protkán nornami, které na úpatí Yggdrasilu tkaly nitě osudu. Ačkoliv byl konečný osud života předem určen, způsob, jakým se s ním člověk setkává, ho definoval. Statečná smrt v bitvě nejen zajistila vstup do Valhaly, ale také zanechala odkaz cti, který přesahoval nevyhnutelnost smrti. Tento důraz na odvahu a věčnou slávu přispíval k zuřivosti v boji. Dejte like, odběr a sdílejte. Konec světa neboli Ragnarök byl to klíčový koncept. Byla to poslední bitva, ve které se bohové a lidé utkali proti silám chaosu vedeným Lokim a Obry. Svět by byl zničen a poté znovu zrozen. Cyklus ničení a obnovy, který by odrážel cyklický pohled na přírodu. Pohřební obřady odrážely víru v posmrtný život. Vůdci byli často pohřbíváni v lodích naplněných zbožím a oběťmi, někdy včetně otroků nebo zvířat, aby doprovázeli zesnulého přes Gjallarbrú, most do posmrtného života. Objev lodi z Osebergu a Gokstadu nabízí bohatý vhled do těchto obřadů a vikingského uměleckého mistrovství v řezbářství. Úpadek vikingské éry byl postupným procesem asimilace, náboženské konverze a upevňování moci. Jak se vikingské bandy usazovaly a stávaly se vládnoucími elitami, jako v Normandii, Danelav nebo Kyjevské Rusy, jejich zájmy se přesunuly od drancování ke stabilitě a obchodu. Konverze ke křesťanství byla na konci éry nejvýznamnějším kulturním faktorem. Nebyl to rychlý ani jednotný proces. Často to začínalo u elity, která vnímala křesťanství jako náboženství bohatých a mocných evropských království. Svou roli hrály dynastické sňatky a politické aliance. Postavy jako dánský král Harald Bluetooth, jehož pomník v Jellingu se pyšní tím, že konvertoval Dány, a norský Olaf II., svatý Olaf, sehráli klíčovou roli a novou víru někdy vnucovali násilím. Kristianizace vedla k integraci Skandinávie do evropské kulturní a politické sféry. Byly zřizovány diecéze, stavěny kostely a společenská struktura se posouvala směrem k začínajícím feudálním modelům. Politická konsolidace ve Skandinávii také znamenala konec vikingské doby. Vznik sjednocených království pod silnými panovníky, jako byly Norsko, napřed Harald Hardrada, Dánsko a Švédsko, ukončil staré zvyky drobných nájezdů. Tyto králové směřovali severskou vojenskou energii k vnitřním válkám nebo k větším, konvenčnějším vnějším tažením, často ve jménu křesťanstva. Událostí tradičně uváděnou jako konec vikingské éry je bitva u Stamford Bridge v roce 1066. Tam byl norský král Harald Hardrada, poslední velký vikingský vůdce, poražen a zabit anglickým králem Haroldem Godwinsonem. O 3 týdny později normandské dobytí Anglie Vilémem Dobyvatelem, asimilovaným potomkem Rolla, prokázalo, že severská moc se již neprojevuje pohanskými nájezdy, ale organizovanou a pokřesťanštěnou silou. Vikingská doba zanechala v dějinách světa nepopiratelný odkaz. Z genetického hlediska studie ukazují značné promíchání populací na britských ostrovech a v severním Atlantiku. Z lingvistického hlediska je moderní angličtina plná staroseverských výpůjček, včetně běžných slov jako sky, nebe, take, vzít, fellow, společník a law, právo. Místní názvy, které končí na by, město, nebo thorp, vesnice, ve Spojeném království poukazují na starověká dánské osady. Z uměleckého hlediska vykazuje urnéský styl a další vikingské umělecké styly, řezbářství, kovářství, jedinečnou dynamiku. Jeho právní systém, islandské společenství, byl pozoruhodným politickým experimentem ve správě věcí veřejných bez centralizované výkonné moci. Příběh vikingů je v konečném důsledku příběhem skupiny národů, které, hnané nutností, ambicí a námořní převahou, prolomily geografické a kulturní bariéry. Změnili mapu Evropy, založili státy, vybudovali obchodní cesty a zanechali po sobě soubor mýtů a ság,
které dodnes fascinují a poskytují bohatý zdroj inspirace a dokazují, že byli mnohem víc než jen barbaři. Byli to válečníci, objevitelé, obchodníci a architekti své vlastní impozantní éry. Studium vikingů dnes čerpá z kombinace sák, archeologie a genetické analýzy a často zpochybňuje jednostranný obraz drancovatele a odhaluje složitou a stratifikovanou společnost, která se neustále pohybovala a hledala nové obzory slávy, bohatství a osídlení. Vikingská společnost, navzdory své pověsti chaotické a válečné, byla vysoce strukturovaná. Bylo rozděleno hlavně do 3 tříd, jak je popsáno v básni Edda Ringstula. Trolls, otroci, karlar, svobodní muži nebo rolníci a jarlar, šlechtici. Thralls byli základem ekonomiky, získávané hlavně zajetím při nájezdech nebo porodem. Neměli žádná práva a mohli být kupováni, prodáváni nebo poráženi. Vikingské otroctví nebylo rasové, ale sociální a otrok si teoreticky mohl koupit svobodu. Jarls tvořili drtivou většinu populace. Byli to vlastníci půdy, farmáři, řemeslníci a, co je zásadní, válečníci, kteří tvořili většinu expedic. Jeho život se točil kolem správy farmy bondi, což byla základní ekonomická a sociální jednotka. Svobodná žena, hospodyně ve vikingské společnosti se hlava domácnosti těšila značné autoritě, spravovala finance a měla klíče od domu. Mohli dědit majetek, podat žádost o rozvod a ve své roli byli respektováni. Jarls byli válečnická aristokracie, velcí vlastníci půdy a vůdci loďstev. Byli to oni, kdo organizovali velké nájezdy a udržovali si vojenskou a politickou moc, často bojujíc o titul král Rey. Dejte like. Odběr a sdílejte. Zákon byl ústní a uplatňovaný v Thing, shromáždění svobodných mužů, které sloužilo jako parlament a soud. Thing bylo to zásadní pro sociální soudržnost, řešení krevních sporů, stanovování zákonů a posuzování případů. Vikingská spravedlnost byla založena na peněžním odškodnění, vergeld, aby se zabránilo nekonečným cyklům krevní msty. Vikingové byli zdatní řemeslníci, zejména v oblasti zpracování dřeva, kovů a textilu. Jeho umění se vyznačuje složitými propletenými vzory, často zobrazujícími fantastická zvířata a mytologické bytosti. Tento zvířecí styl se vyvíjel v několika fázích: Osberg, Bore, Jelling, Mammen, Ringerike a Urnes, které určují chronologii dané éry. Vikingské umění nebylo jen dekorativní, ale také narrativní a funkční. Runové kameny jsou snad nejdostupnějším uměleckým svědectvím. Tyto kameny nebyly náhrobky, ale pomníky postavené živými na památku příbuzných, kteří zemřeli, často v zahraničí jako válečníci nebo objevitelé. Runové nápisy, často psané dvorními básníky, takzvaný skalden, vyprávějí o statečných činech a cestách. Zlatnictví a kovářství byly nezbytné. Vikingské meče byly prestižní zbraně, často dovážené z kontinentu, například slavné meče Ulfberht, ale s místně bohatě zdobenými jílci a pochvami. Šperky jako brože, náušnice a náramky vyrobené ze stříbra nebo zlata nebyly jen ozdobami, ale také formou nositelného bohatství a platidla, často rozřezávané na kousky, sekané stříbro během transakcí. Obchod se stříbrem ve skutečnosti vedl k měnovému systému založenému na váze stříbra, nikoli pouze na ražbě mincí. Vikingská nadvláda byla založena na moři. Konstrukce jejich lodí byla sama o sobě technologickou revolucí. Drakar byl používán hlavně pro válčení a rychlý průzkum. Byla dlouhá, úzká a symetrická, poháněná plachtami a vesly, schopná dosáhnout vysokých rychlostí. Jeho nejdůležitější vlastností byl již zmíněný malý ponor, který mu umožňoval klouzat po písečných břehích a kotvit přímo na jakékoliv pláži nebo plout proti proudu řek bez nutnosti přístavů nebo infrastruktury. To jim dalo nepřekonatelnou taktickou překvapivou výhodu. Použití vesel také znamenalo, že nebyly závislé na větru, což byla klíčová výhoda v úzkých kanálech nebo během útočných manévrů. Knarsty širší a hlubší sloužily k obchodu a dálkové přepravě osadníků a hospodářských zvířat. Spoléhali více na hranaté svíčky. V námořních bitvách Vikingové často svazovali své lodě přídí k sobě, čímž vytvářeli stabilní bojovou plošinu, jakousi plovoucí pevnost, ze které se mohli s nepřítelem utkat v boji zblízka. Na souši byla nejběžnější formací štítová zeď, Skjaldborg, impozantní obrana a útočná taktika, kde se válečníci seřadili loket na loket s překrývajícími se štíty. Rychlost jejich pohybu a zuřivost počátečního útoku
často vedeného berzerkery, stačily k prolomení formací méně disciplinovaných soupeřů. Dopad Vikingů byl paradoxní. Ničení a tvoření. Zničili klášterní systém raného Irska a zdecimovali anglosaská království, ale zároveň vytvořili obchodní síť, která oživila evropskou ekonomiku a založila trvalé politické entity. Vikingská doba, která trvala zhruba od konce 8. do poloviny 11. století, nebyla jen obdobím nájezdů a rabování, ale složitou dynamikou objevování, obchodu, osidlování a kulturní interakce, která změnila tvář Evropy. Oblíbený obraz krvežíznivého válečníka se sekerou ustoupil díky archeologii a lingvistice jemnějšímu pojetí vikinga, který byl stejně tak chytrým obchodníkem a trpělivým osadníkem jako silným válečníkem. Dopad těchto severských národů byl cítit od ruských stepí až po břehy Severní Ameriky a zanechal nesmazatelnou stopu v moderní politice, právu, jazyce a představivosti. Katalyzátor pro začátek vikingské doby zůstává předmětem vědecké debaty. Mezi navrhované faktory patří přelidnění ve Skandinávii, hledání nových obchodních cest a bohatství a zdokonalení námořních technologií, zejména výstavba knaru, obchodní loď, a drakaru, dlouhá loď, a přitažlivost relativně snadno získatelného bohatství z klášterních center britských ostrovů, jako byl například slavný nájezd na Lindisfarne v roce 793. Tyto dlouhé lodě s malým ponorem a velkou manévrovatelností umožňovaly vikingům stoupat po řekách, pronikat hluboko do pevniny a přechytračovat tradiční pobřežní obranu. Počáteční vpády rychle vystřídala okupace a kolonizace. Na britských ostrovech velké pohanské armády 9. století rozbily celá anglosaská království. Vikingové nejen kradli, ale také zůstávali obdělávat půdu. Konsolidace severského vlivu krystalizovala v Danelau, oblast ve východní a severní Anglii, kde převládaly dánské zákony a zvyky. Nešlo o jednoduché vojenské mezivládí, ale o hluboký prostup severské právní kultury. Zvyky Danelau zdůrazňovaly například využívání místních porod, systém, který stanovil základní precedens pro pozdější vývoj anglického zvykového práva. Severská slovní zásoba také infiltrovala starou angličtinu a přispěla tisíci každodenních slov, jako například ski, skill, get, take. Tento syntetický proces vyvrcholil postavou Knuta Velikého od roku 1016 v Dánsku, kterému se podařilo sjednotit trůny Anglie, Dánska a Norska v Severomořskou říši. Knut, křesťanský a bystrý vládce, nejenže dobyl, ale vládl s úctou kodifikovanou anglosaskými i dánskými zákony. Mír a stabilita, které Knut přinesl do Danelavu, usnadnili obchod a mírovou asimilaci, uzavřeli cyklus války a otevřeli cestu strukturované správy věcí veřejných. Jeho vláda a vláda jeho vikingských předchůdců a nástupců zajistila, že se právo a správa Anglie vyvinuly z anglo-severské syntézy, což připravilo půdu pro pozdější normandské reformy. Nejúspěšnější skupinou z hlediska asimilace a projekce vikingské moci byli paradoxně ti, kteří se nejrychleji opustili svých jazykových kořenů. Normané, původně danští a norští vikingové, kteří se v 10. století usadili v severní Francii pod vedením Rolla, přijali jazyk, náboženství a mnoho zvyků francouzské kultury. Jejich energický vojenský duch, projevující se ve stavbě hradů s vodními příkopy a v jejich administrativních a organizačních schopnostech, se však dále jen šířil. Po dobytí Anglie v roce 1066 Vilémem dobyvatelem Normané radikálně změnili krajinu, aristokracii a anglický jazyk. Za hranice Anglie se jejich vliv rozšířil po celém Středomoří. Založili království na Sicílii a v jižní Itálii s Haute-Villes a sehráli klíčovou roli v křížových výpravách na Blízkém východě. Normané se stali stělesněním vikingské houževnatosti a přizpůsobivosti a převedli svého průzkumného a válečnického ducha do feudálního a křesťanského kontextu. Současně na východě švédští vikingové, známí jako Variágové, se plavili po říčních stezkách rozlehlými lesy východní Evropy. Zakládali obchodní centra a pevnosti, které spojovaly Baltské moře s Byzancí a islámským světem. Kyjevská Rus, založeno varjašskými vůdci, jako byl Rurik, upevnilo rozsáhlé území. Ačkoliv bylo vedení původně severské, obyvatelstvo a kultura se hluboce slovanizovali, přesto si zachovali obchodní a správní strukturu svých zakladatelů. Tento stát se stal zárodkem budoucích národů Ruska, Běloruska a Ukrajiny, což demonstruje schopnost vikingů být katalyzátory pro formování států ve vzdálených územích.
Historie vikingského osídlení v Grónsku nabízí melancholickou koda k průzkumnému impulsu vikingské doby, který označoval bod, kde se severské ambice setkaly s nepřekonatelnými limity přírodního světa. Na konci 10. století vedl charismatický a lstivý Erik Rudý, vyhnaný z Islandu za vraždu, skupinu osadníků k ledovým břehům Grónska. Pojmenováním země Zelená země, Grónsko, v marketingovém triku, jehož cílem bylo přilákat více osadníků, položil základy komunity. Objevily se dvě hlavní osady, východní osada Eystribygt a západní osada Vestribygt. Po téměř 5 století se tito osadníci drželi arktických území a udržovali si životní styl, který byl nejistou směsicí tradiční severské kultury a adaptací vynucených klimatem, které bylo sice mírnější než to dnešní, ale neúprosně extrémní. Život ve vikingském Grónsku se vyznačoval pečlivě kalibrovanou ekonomikou existenčních potřeb. Jejich potravinová a ekonomická základna závisela na stádech ovcí a koz, které se během krátkých letních měsíců pásly na vzácných pobřežních loukách. Lov tuleňů a v menší míře rybolov doplňovali jejich stravu. Jejich zásadním spojením s okolním světem však byl vývoz mroží slonoviny. Mroží kly spolu s kůžemi ledních medvědů a živými sokoly byly jejich hlavní měnou směny s Evropou, která jim umožňovala získávat základní zboží, jako je železo, dřevo, obilí a luxusní zboží. Tato závislost na transatlantickém obchodu znamenala, že jeho prosperita byla neodmyslitelně spjata s dynamikou evropského trhu a námořními podmínkami. Od 13. století však souběh environmentálních a ekonomických faktorů začal narušovat křehké základy sídel. Malá doba ledová začala své pomalé, ale neúprosné ochlazování, které významně ovlivnilo klima severního Atlantiku. Moře se ochlazovala a rozbouřela a ledové pokrývky se rozrůstaly, což způsobilo, že lodní trasy na Island a do Norska byly nebezpečnější a nepředvídatelnější. Pastviny pro hospodářská zvířata se zmenšovaly, zemědělské výnosy se snižovaly a lov se stal méně spolehlivým. Současně drasticky poklesla evropská poptávka po mroží slonovině. Sloní slonovina, exotičtější a hojnější, začala proudit do Evropy alternativními obchodními cestami z Afriky. Poté, co grónští osadníci ztratili svůj hlavní vývozní produkt, ocitli se v ekonomické pasti. Izolované, s pomocí odnorské koruny, která se stala sporadickou a přerušovanou, poslední známá loď dorazila v roce 1410 a s klesající schopností hospodařit se osady postupně zmenšovaly. Archeologické nálezy ukazují zhoršení zdravotního stavu, snížení počtu hospodářských zvířat a posun ve stravovacích návycích směrem ke konzumaci mořských zdrojů, což naznačuje rostoucí systémový stres. Nejnovější záznamy o východních osadách pocházejí z počátku 15. století. Jeho konečný zánik je záhadou zahalenou klimatickou historií a sociologií. Uvažuje se o několika teoriích: postupném hladovění, konečné neúspěšné cestě za pomocí nebo dokonce konečné konfrontaci s Inuity, Thule, kteří se rozšiřovali na jih a byli mnohem lépe přizpůsobeni k přežití v arktickém prostředí. Neschopnost severské komunity plně se přizpůsobit stále nepřátelštějšímu prostředí nebo se integrovat a naučit techniky přežití Inuitů podtrhuje zlomový bod vikingské doby. Neomezenou expanzi nahradily nepřekonatelné limity geografie a klimatu. Vikingské ambice dosáhly svých hranic. Dnes se vikingská doba stala silným kulturním mýtem. Romantická vize 19. století, spopularizovaná operou a literaturou s jejími nepřesnostmi, jako jsou ikonické rohaté přilby, byla nahrazena jemnějším oceněním. Moderní výzkum čerpá z nejmodernějších poznatků archeologie, lingvistiky a pečlivé analýzy islandské ságy, aby vytvořil úplnější obraz. V současné představivosti vikingové představují odvahu, svobodu pohybu, odolnost a nezdolného ducha. Jejich příběh není jen krvavou kapitolou evropských dějin, ale složitou souhrou mezi mečem, válka, veslem, obchod a objevování a neúnavnou snahou o Hamingia, trvalou slávu a význam v životě i v paměti. Dejte like, odběr a sdílejte. Tak až příště.